Zažili jste někdy v týmech nějakého práskače, nějakého v úzovkách bonzáčka, který do Tak on se najde i mezi hráči, asi myslím, nebo... <laughs> ne? Tok... Já nevím, jestli jsem bonzáka, to, to, asi to nevím, ale... Já nevím, nevím. Já myslím, že asi... Já asi ne, určitě. Jako vždycky něco, interního vyšlo třeba ven, ale ale že bychom přemýšleli nad tím, že to vynesl někdo jako z kabiny, z to si myslím. Jsi než... zažil někoho takovýho? A co se dá bonzovat jako z kabiny? To mě zajímá. Co se dá bonzovat z kabiny? Jakože někdo řekne, to je idiot nebo co. tak může, věc, může věc, někdo někoho pomlouvat, může někdo někde, někde pít, třeba zůstat po večerce, takovéhle věci. To, a, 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 věc. a, trenér, se to, trenér se to rozvíjí. Jako, je pravda, že trenér se většinou rozvíjí všechno, takže určitě tam <laughs> nějaký ty dolašiči už v těch musí být. Jako, musí to, být. to, to není a právě nejdeální. proto nevím, jestli je ideální pro to tvořit funkci. No. A já, já si myslím, že je charakterově je oblíbený u v kabině a to je, to ne, každý to může, ne to může dělat. A je to takový dobrý základ. Samozřejmě, jak říkal Tomáš, jo, bude někdy muset jít do sporu mezi hráčem a klubem, což je samozřejmě, já to poznám u Národňáku, když jsem byl v Národňáku a musel jsem klukům někdy říkat některé věci, které jsem nechtěl, aby dělali, ale zase na druhou stranu oni říkají ty, ty se dělal taky že <laughs> <laughs> takže e, v tom se to měl samozřejmě problém velký problém no a, a chtěl jsem některé řeši, ře, věci řešit jinak než, než jsem nakonec řešil ale prostě jsem to ne, neuměl jsem to vyřešit. takže nebylo to moc úplně jako šťastný že jsem e, dělal fakl kung stream a Kulkung, s jsem hrál jako hmm.